Podzim 1989. UFO nad Belgií. Tisíce očitých svědků. Je aktivována vzdušná obrana. Stíhačky startují bezvýsledně. V některých případech objekty zachytí radar, ale tento fenomén zde na původní fotografii je stále záhadný. Tisková konference. Belgické letectvo považuje UFO za skutečné. Generál de Brouwer mluví věcně. Na rozdíl od Spojených států zde veřejnost nezahlcují předčasnými závěry. Ukazuje video z radaru F-16 a letovou dráhu neznámého létajícího objektu nad Belgií. Jde o případ hromadného smyslového klamu? To si nemyslím. Nebylo by to vidět na radaru ani na videokazetách. Když to nebyl laser ani letoun, tak co to bylo? To nevím. Pokud jde o reakci v Belgii, dala se očekávat. Je zde sídlo NATO, Evropské rady. Člověk si začne klást otázky, zpochybňovat to. Byli jsme tehdy na belgickém ministerstvu vnitra a ptali jsme se, zda neexistuje nebezpečí pro obyvatelstvo. Řekli, že to není problém. A tím to pro ně bylo vyřešené. Ale co tedy letělo nepozorovaně a zrovna na konci studené války po nebi nad Belgií? Tato otázka dodnes zajímá především ufology. Ten, kdo se zabývá UFO, je považován za neseriózního, za blázna, za směšného. Je to výsledek několik desetiletí trvajícího úsilí americké armády a tajných služeb. Mnozí účastníci konference se proto nechtějí nechat natáčet. Především vědci jsou velmi obezřetní. Jen ten, kdo již nechce dělat v oblasti vědy kariéru, se kamery nebojí. Nesmíte říct, že se zabýváte něčím, co je společností tabuizováno. Ne proto, že tihle blázni nemají pravdu, ale proto, že veřejnost není informovaná. To má svoje výhody. To je skutečně velmi nebezpečné, protože základní princip demokracie stojí na tom, že národ, skupina lidí, kteří jsou vzájemně nezávislí, kontrolují, zda je vládní moc správná. To je v zásadě nejlepší princip, když funguje. Ale proto musí být lidé informováni, jinak se nemohou správně rozhodnout. Je jim v tom bráněno. Takový vývoj je škodlivý. A fenomén UFO je pouze jedním z mnoha příkladů. Prima uvádí UFO, lži a studená válka. Lidé musí pochopit, že fenomén UFO není jen abstraktní vědecký problém. Je to problém národní bezpečnosti nejvyššího významu. Na začátku byla atomová bomba. Ve 40. letech ji mají pouze Američané. Utajení jaderné vědy zaručuje mocenské postavení Spojených států. Toto byl zuřivý zrod atomové bomby. Vyvrcholení staletí postupných pokroků vědeckého úsilí. Úspěchy intenzivních mezinárodních snah demokratických spojenců. Produkt neúnavného výzkumu a dřiny od roku 1939. Tento okamžik hromů, plamenů a nepředstavitelného násilí znamenal konec jedné éry a oznámil nástup nové éry v osudu lidstva, nového vztahu člověka a jeho vesmíru. Oak Ridge, testovací prostor amerického výboru pro jadernou energii. Jedno z výzkumných center amerického jaderného programu. Armáda, námořnictvo a letectvo mají vlastní zařízení. Mnohá z nich jsou schována v poušti Nového Mexika. A právě nad těmito přísně utajenými zařízeními byly od roku 1947 spatřovány neznámé létající objekty. Tehdy se ještě nemluvilo o UFO. Vojsko a FBI zahájili tajné vyšetřování.
V roce 1947 nebylo možné jen tak přeletět nad Oak Ridge a přesto se to stalo. Je to velmi významné. Nevím, co to bylo, ale kdybych měl na starosti bezpečnost Oak Ridge, rozhodně bych to chtěl vědět. Představitelé výboru pro jadernou energii a americké armády to chtěli vědět. Nad těmito zařízeními opakovaně docházelo k narušení vzdušného prostoru. Bylo to období vysoké aktivity podivných letounů na nebi. Bill Gibson slouží na letecké základně Holloman. Filmuje přísně tajné raketové zkoušky různých ozbrojených složek. Pracuje se na vytvoření kombinace vyspělých raket a atomové bomby. Vojenští kameramani, jako je on, pořizují vědcům záznamy těchto zkoušek. Filmovali jsme všechno od střel V2, postřely vzduch-vzduch, všechny druhy střel. Špehoval někdo tyhle testy? Civilní i vojenský testovací personál opakovaně hlásí narušení vzdušného prostoru létajícími kotouči nebo zelenými světelnými koulemi. Stěžovali si, že nad jejich zařízením létají jisté objekty a chtěli vědět, o co jde. Viděli to nejlepší inženýři, piloti, fotografové, farmáři, kovbojové, ženy v domácnosti. Všichni vyprávěli historky o malých letajících objektech nad svými domy. Existuje například dokument ze září 1947 od generála amerického letectva Nathana Twininga, čtyřhvězdičkového generála. Ten tyto objekty popisuje jako skutečné, ne jako představu nebo výmysl. A nejen to, popisuje je nesmírně podrobně. Jsou metalické, ve tvaru disku, nezanechávají stopy po výparech, jsou tiché a jsou-li spatřeny, okamžitě se dají na ústup. Neuvěřitelné detaily. V testovacích prostorách se šíří neklid. Armáda, námořnictvo i letectvo bojují o atomovou nadvládu ve vojenském aparátu. Vzájemně si nedůvěřují a jeden druhého neustále podezírá. Obvinili leteckou základnu Holloman, že nad jejich prostorem létá těmito objekty. Obvinili také raketovou střelnici White Sands, že létá nad jejich prostorem. Rozruch v Pentagonu. Jsou snad UFO tajný americký projekt? Brzy je jasné, že ne. Tak kdo tedy létá nad testovacími zařízeními? Kapitán McGovern měl systém. Měli jsme letadlo, které 24 hodin stálo na runwayi a čekalo, kdyby se objevil neidentifikovaný objekt. K projektu patří i létající kamerová platforma plná filmových kamer a fotoaparátů. Letadlo stíhá UFO. Bezúspěšně. Přestavěné bombardéry B-25 z druhé světové války jsou na tajemné objekty příliš pomalé. Jedná se o pouhou rutinu, ale pak se při testu raket V-2 kameramanům konečně naskytne příležitost vidět objektivem UFO. Jedna ze sledovacích kamer zachytila podivný objekt na nebi a pak další. Bylo vidět, že mizí rychlostí stovek kilometrů v hodině během vteřiny. Na tohle letectvo dlouho čekalo. Senzační materiál je ihned konfiskován, ještě před vyvoláním. Film vyzvedl bojový pilot a odvezl si ho. Snažili jsme se zjistit, kam míří, ale neměl žádný letový plán. Když jsme něco natočili, putovalo to hned letectvu. Nikdy jsme to neviděli. Gibson během doby natočil zhruba 50 rozhovorů s očitými svědky UFO. Jedním z těch lidí byl pastevec. Nemluvil vůbec anglicky, ale nakreslil nám, co viděl. Neidentifikovaný létající objekt. Byl stejný jako ten, který spatřili ve White Sands.
Letecká základna Wright-Patterson, hlavní sídlo amerického letectva. Zde byly shromažďovány všechny výzkumné podklady pro UFO. Jsou zde obrovské archivy, ale tehdy natočené filmy a rozhovory už neexistují. Dostalo se mi vysvětlení, že tyto informace byly zničeny, protože bylo třeba uvolnit úložní prostor. Můžete si o tom myslet, co chcete. Něco na tom je. Když prokázali, že to pro ně není problém, je jasné, že materiál vyhodili nebo ho zničili. Nevím, jestli to skutečně udělali. Je překvapivé, jaké snímky americké letectvo údajně ničí a jaké zachovává navěky. Pod hlavičkou UFO najdete v archivu jen ornitologicky zajímavé, ale jinak zcela zbytečné záznamy. Záběry letadel, kondenzačních čar a podobnou vetež. Někdo by to mohl považovat za ničemnost. Je to jako skládačka o 5000 kusech, z níž někdo přes 3000 kusů odstranil, přidal pár falešných kousků a vy to teď máte dát dohromady. Armáda a tajné služby zahajují dvojitou strategii. Vnitřně se UFO bere vážně, na veřejnosti se ale zlehčuje. Šéf CIA Dulles říká, nejlepší způsob, jak udržet tajemství, je předstírat, že se o ně s někým dělíte. Problém UFO je přísně tajný. Jak se počet případů zvyšoval, agenti CIA se začali bát, že zatím skutečně může něco být. Na to je třeba chápat uvažování v dobách studené války. Trumanova vláda a pak i Eisenhowerova vláda věřili, že Sověti možná chystají překvapivý útok. Američané tedy věří, že za UFO stojí Sověti. Vyvinuli komunisté, možná s pomocí německých vědců, létající talíře? Možná se o to pokoušejí, ale nedaří se jim to. Američané a Britové Sověty už dlouho podezírají ze stavby UFO. Přesněji od události ve Švédsku, jeden rok po válce. Jedná se snad o stále stejnou sovětskou tajnou zbraň? Fenomén raket duchů zachvátil Švédsko na jaře 1946 a vyvrcholil v létě téhož roku. Začalo to přitahovat pozornost armády. A když se o rakety duchy začala zajímat armáda, objevil se příval zpráv o podlouhlých objektech bez křídel nebo s velmi malými křídly. Mnohé z nich se zřítily do jezer ve Švédsku, Finsku i Norsku. To, co tehdy nazývali duchy, jsou dnes UFO. Spousta případů byly pouhé meteority. I jediná fotografie ve skutečnosti zobrazuje meteor. Skutečně zajímavé případy jsou ty, kdy je vojenští piloti viděli ve vzduchu. 14. srpna ve střední části Švédska pilot a jeho navigátor náhle viděli podivný podlouhlý objekt, jak se blíží zleva a letí kolem letadla. Pokusili se ho dostihnout. Obrátili letadlo a stíhali ho. Ale objekt jim uletěl. Nestačili mu. Tajemné raketové letouny, které deklasují švédské stíhačky. To švédskou armádu zneklidňuje. Ale nejen švédskou armádu. Rakety duchové jsou brány velmi vážně. A dokonce i ve Spojených státech byly řadu týdnů na prvních stranách novin. Tehdy tajná mapa. Každý bod znamená spatřený objekt. Čárky nad tečkami určují směr letu.
Očekává se, že čárky budou směřovat na východ směrem k Sovětskému svazu, ale to se nepotvrzuje. Švédové přesto vysílají špionážní letouny na sovětské pobřeží. Nenašli žádné rampy, nenašli rakety duchy, nenašli nic. Rakety ještě několik měsíců přelétávaly nad Švédskem. Během jednoho dne přeletěly na čtyřech různých místech objekty po nebi a zřítily se do jezer. Další objekt spadl doprostřed jezera Kemjar u vesnice, jež měla tehdy kolem 600 obyvatel. Všichni museli slyšet ten strašný hluk, když se objekt řítil dolů. Byla tam rozbitá okna. Objekt se zřítil uprostřed jezera. Švédská armáda zahajuje rozsáhlé vyšetřování. Chtějí objekt vylovit. Ale vojsko v té době nemá k dispozici potápěče. Provedou však 30 000 sond. Vojáci hledají sondovacími tyčemi, doufají, že najdou vrak. Narazí na podlouhlou prohlubeň na dně jezera. To je vše. Ani v jednom z jezer nenašli stopy oněch tajemných raket. Nevěděli, proč by někdo seslal střelu na švédské jezero. Nechápali to. Neutrální Švédové požádali o pomoc ze zahraničí a získali ji. Britové sestavili výbor na vyšetření tohoto jevu, stejně jako CIA. Rozhodně je to zajímalo a měli obavy. Švédsko navštívila během oněch týdnů řada zajímavých hostů. Brigádní generál David Sarnoff, rádiový odborník, anglický válečný hrdina Douglas Bader a americký generál Doolittle. Oficiálně jen jako viceprezident firmy Shell. Ten během druhé světové války vyšetřoval hlášení pilotů o světelných koulích, jež údajně sledovali americké bombardéry nad Německem a Japonskem. Zabýval se snad Jimmy Doolittle opět záležitostmi UFO? Byl zapleten do výzvědných aktivit. V roce 1954 sepsal pro Eisenhowerovu vládu zprávu o organizaci CIA a její efektivnosti. Každý člověk na špičce vládní organizace, když narazil na velký problém, volal Jimmyho Doolittla. A nešlo jen o létání, ale o celou řadu technických problémů. Washington je přesvědčený, za raketami duchy stojí Sověti. V té době je směšný ten, kdo na UFO nevěří. Citace? Je možné, že létající talíře viděla řada příčetných občanů po celých Spojených státech, ale Evropa neuvěří, dokud někdo nechytí létající talíř do lasa, nevyfotografuje ho Frank Sinatra, britský velvyslanec a pět soudců nejvyššího soudu. Aljaška. Nikde není studená válka tak žhavá jako na věčném ledu. V Antarktidě se velmoci sledují zblízka. Kdyby Sověti měli zaútočit ze vzduchu, tak nejkratší trasa vede přes severní pól. Americká armáda tvrdí, že většina UFO přilétá ze severního pólu. Může to být předvoj chystaného útoku? CIA se domnívá, že přelety UFO mají přetížit varovný systém Spojených států a ochromit vzdušnou obranu. Neustálé a zbytečné nasazování UFO má otupit americké stíhačky, aby v rozhodujícím okamžiku reagovali lhostejně. Nebo chtějí mezi veřejností a armádou vyvolat UFO hysterii a rozpoutat paniku? Něco podobného se stalo v roce 1938. Geniální rozhlasová hra Orsona Wellese o fiktivní invazi Marťanů vyvolala o Halloweenu ve Spojených státech masovou paniku. Počkejte, něco se děje. Z jámy vylézá hrbol. Vypouští malý světelný paprsek proti zrcadlu. Co to je? Ze zrcadla vystřelují plameny směrem na vojáky. Zasahují je přímo, jsou pohlcení plameny. Nemohou se bránit. Co to je? Co to je? Byla to lekce o přesvědčivé moci masmédií. Epochální událost, jež šokovala svět.
Američtí politici v tomto období vyrůstali. Bylo jim to blízké. Považovali za možné, že Sověti používají psychologické zbraně, aby vyvolali paniku mezi Američany před nečekaným útokem na Spojené státy. Myslím, že to měli zakořeněné v psychice. Nikdo o tom nepochyboval. V amerických tajných službách tehdy působili nejpesimističtější konspirační teoretikové. Tvrdili toto, jsou-li Sověti za UFO, tak stojí i za příznivci UFO. Přestože na první pohled působí neškodně a pomateně. Jsme vaši přátelé. Kontaktujte nás. Zakládají vznikající skupiny příznivců UFO skutečně komunisté? Jsou UFO součástí konspirace? Jde o obzvláště rafinovaný tajný pokus Sovětů s cílem podrýt Spojené státy? Rozhodně není na škodu sledovat podezřelé. Žádní komunisté ovšem ve skupinách UFO nejsou. Sovětští vojáci také ne. Ale informátoři CIA jsou bohatě odměňováni. FBI začne sledovat občany. 200 000 osob má být v případě války zadrženo a internováno. Ten, kdo se zabývá UFO, je podezřelý. 1952. Zprávy o spatření UFO se množí. Po celé zemi. Nervozita armády stoupá. Kdybyste vstoupili do základny Wright Patterson v červenci 1952, nabyli byste dojmu, že probíhá invaze. A pak to vrcholí. UFO je spatřeno nad Washingtonem, nad Bílým domem. Dva víkendy po sobě. Letiště Washington 26. července 1952. Pilot Casey Pearman právě odstartoval z letiště v hlavním městě. Ptá se dispečerů, zda vidí to samé, co on. Na dispečinku byl tehdy dnes 85-letý Howard Coughlin. Objekt byl dole plochý, nahoře zakřivený. Po obvodu měl světla a byl menší než letadlo. Objekt zachytil i radar. Všichni dispečeři ve službě sledují, jak UFO krouží kolem. Několikrát nás obletilo. Zastavilo se, stouplo a pak zase kleslo. Několikrát. Pak se vzneslo a zmizelo západním směrem. I letectvo v tyto dva víkendy několikrát zachytí na různých radarech UFO. Vzlétnou stíhačky z letecké základny Andrews. Bezvýsledně. Jeden letoun stíhá UFO. Ale nedostane se na dostřel. Je Washington v nebezpečí? Byla to velmi vážná věc. Samotné spatřené předměty nebyly nijak odlišné od řady dalších podobných událostí. Jenže se objevily nad Bílým domem. Vzbudilo to velké obavy v Bílém domě a u prezidenta Trumana. Vyvolalo to obavy v CIA. Vrchní inspektor Beadle Smith prohlásil, že se to musí vyšetřit. UFO se postarají o rozruch a palcové titulky v tisku. Dokonce prosákne, že letectvo se marně snaží UFO sestřelit. Washington musí reagovat, jinak vypukne masová hysterie. Letectvo svolá největší tiskovou konferenci ve Spojených státech od konce druhé světové války. Oficiálním vysvětlením bylo, že toto pozorování způsobil povětrnostní fenomén známý jako teplotní inverze. Vrstva studeného vzduchu byla mezi vrstvami teplého vzduchu a odrážela se na radaru, což zmátlo radarový personál.
Vysvětlil jsem jim, že jsme nemohli vidět teplotní inverzi, protože objekt se rychle přesouval z místa na místo. Sledovali jsme ho na radaru a spočítali jsme, že má rychlost zhruba 1600 km v hodině. Problém byl, že radarový personál byl s teplotní inverzí dobře obeznámen. A všichni tvrdili, že to teplotní inverze není. Byly to pevné cíle, ale na tiskovou konferenci je samozřejmě nikdo nepozval. Uklidňovací tisková konference svěřena plukovníku Samfordovi, veliteli tajné služby letectva. Svou práci dělá dobře. Později se stane šéfem Národní bezpečnostní agentury, jejíž existence byla tehdy tajná. Obdrželi jsme a prověřili 1000 až 2000 zpráv, jež k nám dorazily z různých zdrojů. Většinu z těchto zpráv jsme dokázali adekvátně vysvětlit. K naší plné spokojenosti. Vysvětlili jsme je jako podvody, mylně identifikované přátelské letouny, jako meteorologický nebo elektrický fenomén, nebo světelnou odchylku. Tisk oznamuje, že nebezpečí nehrozí. CIA v úsilí pokračuje. Zinscenuje Robertsonův panel, vědecké grémium, které definuje budoucí směr. Podle nich neexistují žádná věrohodná pozorování UFO, ale jen věrohodný problém s panikou. Robertsonův panel zasedal 12 hodin. Víme, že závěrečnou zprávu nesepsal žádný z oficiálních členů Robertsonova panelu. Sepsal ji muž jménem Frederick Durant, člen CIA. A sepsal ji ještě předtím, než zasedání panelu skončilo. Závěry byly sepsány ještě před koncem. Interně však stále probíhaly intenzivní diskuze. V říjnu 1952 vysocí vojenští představitelé prohlásili, že UFO jsou mimozemského původu. Silné tvrzení. Ale jak je možné, že média hromadně podporovala oficiální verzi Pentagonu? Je nepochybně pravda, že největší média ve Spojených státech úzce spolupracovala s hlavními americkými výzvědnými organizacemi. Toto je fakt. Především pokud jde o CIA. Víme, že se to určitě dělo ve 40., 50. a 60. letech. Víme, že CIA si vychovala nejméně 400 novinářů z velkých médií, kteří potají spolupracovali se CIA. A to mluvíme o lidech ze CBS, New York Times, Washington Post, ze všech hlavních médií. Znamená to, že CIA ovládala všechny zprávy ve Spojených státech? To nutně ne. Znamená to, že byli schopní kriticky ovlivňovat zpravodajství, když to potřebovali? Odpověď je rozhodně ano. Myslím, že informace ovlivňovali, to nepopírám. Asi se báli, že kdyby veřejnost věděla, že je do toho CIA zapletená, panika by byla ještě větší. Takže se snažili omezit veřejné informace o aktivitách CIA. Víc než jen to. UFO neboli létající talíře, jak se jim tehdy říkalo, nyní získali novou pověst. Z rudého nebezpečí rovnou do směšnosti. Téma pro bulvární tisk a spodinu. Dětské bláboly. Pozorovány byly, ale dál. V říjnu 1955 zpozoroval zajímavou věc senátor Spojených států, který cestoval přes Sovětský svaz. Tímto senátorem byl Richard Russell. Jsem si jistý, že dokážu ve všech jižních státech porazit generála Eisenhowera, přestože má v této oblasti silnější pozici než jakýkoliv jiný demokratický kandidát. Russell patří k nejmocnějšímu mužům ve Washingtonu. Je jedním z demokratických kandidátů na prezidenta, kteří konkurují Eisenhowerovi. A je předsedou vojenského výboru v kongresu.
Rusko 1955. Russell je na diplomatické misi se dvěma poradci. Jedou vlakem. Nemůže spát a dívá se z okna. Russell viděl nějaký objekt stoupat, zastavit se a pak odletět. Vypadalo to jako létající talíř. Bylo to kulaté. Dokázal rozlišit několik vrstev tohoto objektu. Zavolal své dva poradce, když objekt zmizel, a pak všichni viděli druhý objekt, jak se zvedá a letí pryč, podobně jako ten první. O dva roky později prosákl incident do tisku. Na otázky novinářů Russell odpověděl, že ho požádali, aby o té události pomlčel. Až v polovině 80. let mohli vědci zkoumající UFO nahlédnout na základě soudního příkazu do spisu CIA. Je přesvědčen, že viděl UFO. To v agentuře vyvolá neklid, jak si umíte představit. Důkladně senátora Russella vyslechli, aby zjistili, co vlastně viděl. Na základě výslechu rozhodli, že Russell neviděl UFO ani tajnou zbraň, ale jen tradiční sovětskou stíhačku ve vertikálním startu. Podle oficiálního vysvětlení CIA se Russell zmýlil a viděl jen sovětský letoun při téměř kolmém startu. Ale když si přečtete, co skutečně řekl, je nemožné toto vysvětlení podložit. Protože on očividně popsal kulatý letoun. Jak lze tedy spojit Russellův popis a oficiální závěr CIA? To je dobrá otázka, ale neznám na ně odpověď. Nejznepokojivější na tom je, když to domyslíte do důsledků, že Sověti buď pozorovali UFO, nebo měli vlastní UFO, když to skutečně domyslíte do důsledků. Samozřejmě je velmi zajímalo, co se děje v Sovětském svazu. A znepokojovalo je, že i když se objevovaly další zprávy o spatření UFO, v sovětském tisku se o UFO nic nepsalo. Takže došli k závěru, že sovětská vláda tají vývoj tajného letounu nebo zbraně a nedovolí Sovětům o UFO psát. To vyvolalo mezi americkými zákonodárci paniku. Sověti se samozřejmě snažili takové letouny postavit. Ze začátku na základě poznatků německých vědců z druhé světové války, později ve vlastním výzkumu. Tyto pokusy nebyly zveřejněny a ví se o nich velice málo. Tento letoun byl postaven v 70. letech. Je to spíše vzducholoď. Vyrobit tvar létajícího talíře nebylo těžké, ale principem fungování, který měl být u těchto objektů použit, byla antigravitace. Do výzkumu gravitace bylo tehdy vloženo obrovské množství peněz. I já jsem se na tom podílel. Létající talíře se vyvíjely i ve Spojených státech a Kanadě. Ve Spojených státech do médií v letech 1955 a 56 prosákla informace, že probíhá výzkum antigravitace. Průlom byl prý na spadnutí a experimentovalo se s různými letouny tvaru disku. Na základě zakázky letectva vzniká v kanadském Avrocar. Má tvar létajícího talíře. Je to naprosté fiasko. Avrocar se nezvedne více než 2 metry od země. Ve skutečnosti je to jen špatné vznášedlo, jež se nestabilně pohybuje. Jediný exemplář putuje po několika letových testech rovnou do muzea.
Jedná se o pouhý úhybný manévr, aby byl skutečný výzkumný projekt utajen. Silverback. Projektován jako letoun několikrát rychlejší než zvuk. Silverback nikdy nevzlétnul. Ale některé záhadné výskyty UFO mají velmi pozemské příčiny. Pro mě jsou velice zajímavou součástí historie UFO události z let 1954, 1955 a pak ze 60. let. Došlo k velkému nárůstu zpráv o výskytu UFO nejen od civilistů, ale i od pilotů a dispečerů, kteří spatřili UFO ve výšce 18 až 21 tisíc metrů. V těchto letech začínají letové zkoušky U-2, špionážního letounu CIA, který může létat o několik kilometrů výš než jakýkoliv jiný letoun své doby. U-2 je přísně tajný a má to tak i zůstat. Agentura a letectvo sestavili takzvané týmy Modré knihy. Jejich zástupci dělali pohovory s piloty a dispečery ve snaze vysvětlit jim, že ve skutečnosti neviděli UFO, ale jen přírodní fenomén. Například, civilní pilot letěl ze San Francisca do LA a viděl v 18 tisících metrech UFO. Oni mu vysvětlili, že v tuhle denní dobu se na slunci odrážejí krystaly ledu a vytváří to na nebi dojem pohybu. Ale že to nebyl žádný objekt. Ve skutečnosti to bylo stříbrné U-2. To je naprosto absurdní. Naprosto absurdní. Mluvíme tu o tisícovkách svědectví a vy tvrdíte, že letoun U-2 může zastavit, manévrovat a působit na všechny ty lidi jako létající talíř. To je absurdní. Letouny U-2 letají ve výšce 24 tisíce metrů a naprosto rovně. Nemohli si je ve všech těch případech splést z UFO. Párkrát jistě možná, ale při takovém množství je Heinzovo tvrzení směšné. Pro Sověty je U-2 rozhodně UFO. Neznámý létající objekt. V sovětském vzdušném prostoru se prohánějí nejrůznější americké letouny, balóny U-2 a k tomu jsou viděny ještě létající talíře a světelné koule. U-2 zachytil sovětský radar, ale armáda nechce jeho existenci akceptovat. První stíhací pilot, který své letadlo prudce strhl nahoru a vyhlásil výskyt U-2, tedy UFO, nebyl povýšen, měl z toho problémy. Stejně jako mnozí další, kteří viděli UFO. Kdo chce zůstat pilotem, radši nic nevidí. Přišel plukovník Jevgenij Savický. Promluvil s ním a pak vynesl ortel. Tenhle pilot to má popletené. Chce vypovídat. Chce to svoje pozoruhodné tvrzení zveřejnit. Ale to, co údajně viděl, není možné. Američané posílají do Sovětského svazu špionážní balóny, jež jsou považovány za UFO. První vyšetřování UFO v Sovětském svazu je zahájeno kvůli jejich vlastnímu raketovému testu. Ten je tak tajný, že ani vyšetřovací komise se nedozví pravdu. Je to k zbláznění. To je na celé situaci pozoruhodné. Lidé se brání nepříjemným závěrům. Když řeknete A, musíte říct i B a nakonec odříkat celou abecedu. To ale lidé dělají neradi. Když dnes něco nevíme, není to tak zlé. Zítra je přece taky den. UFO a U-2. Tento problém se podobá orientačnímu běhu v zrcadlovém bludišti. Je zde citlivý letoun, který dá Spojeným státům výhodu ve studené válce proti Sovětskému svazu. Když to odhalíte, možná tu výhodu ztratíte. Dá se pochopit, že zákonodárci nechtěli takovou informaci zveřejnit. Ale netajili potom americkým občanům ze stejného důvodu i to, co armáda zjistila o UFO, pokud tedy něco zjistila? Lže americká vláda svým občanům skutečně jen v jejich vlastním zájmu?
Za 15 let se američtí občané dovědí, že jejich vláda lže a má velmi špinavá tajemství. Příkladem jsou pokusy MK Ultra v 50. letech. CIA podává nic netušícím lidem LSD a meskalin. Zkoumá jejich reakce. Proč? Prostým vysvětlením je samozřejmě korejská válka a váleční zajatci. Věřilo se, že Sovětský svaz a komunisté používají drogy na ovládnutí mysli, aby válečným zajatcům a americkým vojákům vymili mozek. To pak vedlo ve Spojených státech k celé řadě experimentů s LSD v agentuře i armádě. Nejodpornější pokusy byly prováděné na černoších. Říkalo se, že se schánějí snadněji než morčata. CIA se snaží přeprogramovat mozky a vytvořit schizofrenní sebevražedné atentátníky, kteří ani nevědí, že jsou atentátníky. Implantovali lidem do mozků elektrody a prováděli experimenty podobné těm v německých koncentračních táborech. Některé MK Ultra experimenty zbavovaly lidi doživotně smyslového vnímání. Jinými slovy, šlo o otřesné experimenty, po nichž lidé žili bez smyslového vnímání až do své smrti. To se stalo. Stalo se to v Kanadě. Jiní lidé trvale zešíleli. Toto jsou otřesné věci a proto bylo samozřejmě nezbytně nutné je utajit. Na tohle všechno se přišlo jen díky tomu, že někteří šéfové CIA zapomněli zničit faktury vyúčtování z psychiatrických klinik, na nichž bylo jejich jméno. Američané se díky právu na informace dozvěděli věci, které byly nejméně tak neuvěřitelné jako dokumenty o UFO. Jejich odhalení bylo později vynuceno soudním příkazem. Mnozí nevěří tvrzení CIA, že tajné služby se od 50. let o UFO už nezajímají. Domnívají se, že jim stále lžou. Ve stovkách případů, stejně jako u incidentu v Redmondu. Září 1955, Redmond, Oregon. Místní policista Robert Dickerson si během služby všímá pozoruhodných světel na nebi. Přímo v těchto místech jsem viděl jasné světlo, jak klesá dolů. Myslel jsem, že něco padá na zem. Nevěděl jsem, co to je. Ten objekt byl delší než vyšší. Měl tvar jako míč na americký fotbal. Byl zářivý. A zdálo se, že z něj vycházejí horké vlny. Byl každou chvíli jiný. Měnil barvu. Dickerson jede na letiště, kde má na věži službu Laverne Wirtz. Díval jsem se na to z boku. Bylo to jako dva talíře, konkávně složené. Kolem byl malý prostor. Takový měl asi tvar. A vzpomínám si, že na okrajích byla světla, která měnila barvy od oranžové po žlutou. Jak řekl Bob, byla to velmi jasná oranžová. A byly vidět horké vlny, co z něj vycházely. Objekt zachytila i radarová stanice. Zburcovala americké letectvo. Během několika minut bylo vysláno celkem 6 stíhaček. Radar navedl stíhačky na cíl. Pak to piloti viděli v kokpitu na vlastní oči. Velmi krátce poté se skontaktovali přes vojenskou frekvenci a já jsem hovořil s hlavním pilotem. UFO vidí nejméně dva piloti. Za svítání se vydávají směrem k objektu. Přiblížili se k němu. Vím, že alespoň dvě stíhačky se přiblížily. Jeden pilot musel provést úhybný manévr, aby se vyhnul kolizi. Vzpomínám si, že další řekl, že kvůli víru, tedy rozvířenému vzduchu, málem ztratil kontrolu nad letadlem a musel ho vyrovnat.
UFO nesmírně rychle stoupá, ale ještě chvíli je viditelné na radaru. Pak se vytratí z dosahu dispečerů ve výšce asi 15 000 metrů. Podle prvního vysvětlení letectva byli piloti mylně vysláni kvůli chybným údajům radaru. Nic víc. Jenže v tom byl problém, protože v místních médiích se ihned objevilo, že letištní technici kontrolují radiaci. Musíme se tedy ptát, proč by kontrolovali radiaci, když šlo údajně o chybu radaru. Další vysvětlení letectva. Wertz a Dickerson prý viděli meteorologický balón. Začali tvrdit, že to byl meteorologický balón. Tady meteorologické balóny všichni znají. Vznesou se díky heliu a jsou poháněné větrem. Nestoupají a neklesají, nelétají do strany. Neznámého nadřízeného Laverna Wertze z Úřadu pro civilní letectví to rozhořčilo a poslal veškeré protokoly o incidentu skupině ufologů. Letectvo zareagovalo obviněním, že Úřad pro letectví poskytuje mylné informace. A pak řekli, že všichni viděli jenom planetu Venuši. Letectvo se to snažilo zlehčovat a udělat z nás trochu pitomce, kteří jsou neschopní a nevědí, co dělají. Tento případ se dostane jen do místního tisku. UFO už nebylo téma pro seriózní novináře. Ve Washingtonu pracují bezpečnostní složky systematicky na tom, aby UFO vymítili z veřejného života. Chtějí, aby byla veškerá státní činnost v této věci oficiálně ukončena. V 60. letech proto stát zadal vytvoření Condonovy zprávy státem financovaného vyjádření několika vědců k tématu UFO. Jejich cílem bylo stanovit, že většina těchto jevů lze vysvětlit, možná i všechny. Condon dokonce tvrdil, že to vědě nemůže nic přinést a že je třeba přestat se tím zabývat. Podle médií bylo tedy UFO nyní zavrženo i ze strany vědců. Je to tlusté pojednání, které má asi 1000 stran a nechá se v něm vyčíst lecos zajímavého, včetně toho, že neidentifikované létající objekty existují. Ale v předmluvě stojí opak, že je to jenom vědecký blábol. Mise splněna. Téma UFO je od 60. let na seriózní veřejnosti mrtvé. Zda se jim armáda a tajné služby ještě zabývají, je sporné. UFO je nyní soukromým zájmem hrstky přesvědčených, jako je Klas Svan. Ten sbírá informace a vybudoval ve Švédsku spolu se svými příznivci archiv. Svou seriózní prací si ve Skandinávii vybudoval dobrou pověst, dokonce i u švédské armády. Jednou měsíčně se schází s výzkumníkem UFO z Vojenského vědeckého institutu, aby si vyměnili informace s typickým švédským klidem. Myslím, že pan Svan má stejný názor jako já. Značně vědecký názor. Možná 99% těchto incidentů lze vědecky vysvětlit. Ale je tu jisté malé procento, které je skutečně záhadou. Možná i toto doposud nezveřejněné švédské video lze snadno vysvětlit. Všichni zainteresovaní odborníci však od roku 1997 stojí před hádankou. Hezdálen v Norsku. Je tu tak častý výskyt UFO,
že tu soukromí výzkumníci vybudovali automatickou stanici. Dokonce přinesla řadu snímků a dokázala, že ke světelným jevům patří i extrémně silné elektromagnetické pole. Oficiálně se tajné služby a armáda už desítky let o UFO nezajímají. Ale je to skutečně pravda? Ufologové si v 90. letech vynutili vydání bizarní zprávy o vzdušném souboji íránských stíhaček z UFO nad Teheránem v roce 1976. Kvůli chybě bylo odhaleno i jméno autora zprávy. Mezi příjemci byl i ministr zahraničí Kissinger, CIA, NSA, velitel vojenského letectva a Bílý dům. Jen civilní a vojenští piloti uvádějí 3400 případů výskytu UFO. Když porovnáme fakta o pozorování s názory některých oficiálních představitelů Spojených států, tak je nám jasné, že tu něco nesedí. Máme dvě možnosti. Buď lžou, nebo nic nevědí. Buď jsou hrozně hloupí, nebo lžou občanům. Můžeme si vybrat. Už nejde jenom o UFO. Jde o to, že centra moci manipulují s občany jako sloutkami. Že je v některých záležitostech dezinformují, nebo jim dokonce lžou. Napoleon Bonaparte řekl před dávnou dobou toto. Autoritativní vlády mají ten luxus, že mohou mlčet. Demokratické vlády tento luxus nemají. Proto musí lhát znova a znova. A toto byl i případ Spojených států během 40. a 50. let, kdy vláda lhala opakovaně o podstatě UFO. Dnes v 21. století vláda Spojených států o UFO zcela mlčí. Ve Spojených státech považují někteří vědci UFO za zajímavý předmět výzkumu. Ale nikdo nedoufá při hledání pravdy v podporu státu. Na českém znění spolupracovali Alfred Strejček, Roman Hájek, Jan Wagner, Jiří Knot, Barbora Knobová, Janek Maňhal, Petra Stuchlá, Marie Přívracká, Daniel Košťál, Jaroslav Richter a Václav Merhout. Ve studiu Grant vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013.